Zdraví vás Mádru dalšího pokračování Let's Play na hru Assassin's Creed Rogue. V předešlém díle jsme otvírali jednu skříňku, která patří v podstatě k artefaktům první civilizace, nicméně objevila se tam planeta Země s nějakými body. Samozřejmě ještě vůbec nevíme, o co se jedná. A to samozřejmě jdeme teďkon zjistit. Máme se dostat tady na tuhletu část, já nevím, jestli říct jakoby ostrova, jsou ostroví. Tohle mě spíš přijde jak... Nějaké jsou ostroví, no, pravděpodobně. To ovšem nebudu řešit. Důležitý je, že se tam můžeme rychle portnout, protože už jsme tam jednou byli. Tak, upaluj, upaluj. Už by se to mohlo načíst. Tak jo. Odemčení této aktivity pokračujte dále v příběhu. No tak to jako docela se snažím pokračovat dále v příběhu, ale stále toho mám zamčeného ještě docela dost. Já si právě myslím, že takový ty nejdůležitější věci, nebo převážná část, se potom odemče v momentě, kdy tady Patrick Cormack se stane templářem. Což je samozřejmě momentka, která mě opravdu zajímá, kdy se to stane. Tak. Jo, tak to bylo chytrý. Ono bude možná přece jenom lepší tam tu vyběhnout tady po schodech. No. A mohl jsem si uštědřit tuhle tu vostudu, když jsme spadli z větve jako asasín. Sekvence druhá, Kyrie Eleison. Jdeme na to. Lisbon is near as large as London or Paris. Are you sure you can find this one place? Saw it clear as day, Hope. It's a convent, right close by the harbor. I might have visited the sisters once or twice. Given your present knowledge of the site, this duty falls upon you. You understand what must be done? Find the precursor temple and retrieve the Peace of Eden. Finally obtained a ship for crossing the ocean. Have no worries. I will keep the Morrigan safe in New York. Thank you. Liam and I will leave straight away. Liam is unavailable at present. Your crew and ship await. Be careful, Shay. Pieces of Eden are powerful relics. Takže by tohle byl ten zlom? Že by mu třeba nějaký ten kousek... úlomku toho ráje něco ukázal a nevím, každopádně nacházíme se v Lisabonu v Portugalsku v listopadu roku. Feast of All Saints. What a sight. And here I am, looking for a relic from the time before Adam and Eve. Strange days indeed. Tak jo, navštívíme místní jeptišky. Zaspomínáme na staré časy. No jo, bez tak jak v Brotherhoodu a jinde budeme běhat tady někde nahoře přesně. Úplně jsem to tušil. Tak jo, hodíme teda orlího pohleda. Jo. Tamhle se vám pravděpodobně dostává, počkat, možná ani ne, tady je víc symbolů. Tady je víc symbolů všude možně, dobrá, začneme teda tady. Alespoň doufám. Nebo taky ne. Jestli se budu muset dostat k těm jednotlivým symbolům a třeba nějak označit nebo... aktivovat. Aha, tady jsou jenom zvětšený, ale jakmile se k ním jakoby dostanu blíž, tak... Oh. Jo, to byl první ze čtyřech. Dobrá tedy.
Takže cíl mise je jasný. Přivést nám do pekla Doru tu Máchalovou, nebo se nevracet. Zkusím to tady? Tak prej ne. Tak jinak. Byl odvážný skok. Jo, počkat, tady je jeden, takže to přeskočím tady a tady. No a teďka už potřebujeme jenom ty trojúhelníky, které nejsou přeškrtnutý tou čárkou. A jeden z nich je naproti a další... Wow, demit, ten je někde tamhle nahoře. Tak vážně. No, hrajou nám tady pěkné chorálky. Benedictus es. A už jede těžká latina. Výborně, 34 máme, ale kdeže je ta poslední? Sakra, jak se tam mám jako dostat? To jsou mi věci, dámy a pánové. Nevím, jestli to bude mít souvislost. Jo, bude. Asi tady s těma mřížema. No, ale jako kdyby se tam dalo proskákat takhle nějak, ale... Musím ještě nějak vymyslet, demit. Jo, takhle, už je mi to jasný. Jak jsem si všiml tady těch výstupků na té stěně, tak bingo. A ta melodie mi je docela známá, nebo aspoň taková podobná něčemu, nevím čemu. Jo, tady aspoň krásně můžeme se skákat. To je bomba. Nicméně nevím, co se stane, když to s tím skákáním teď trošku přeženu. Výborně. Dobrý pohled mám. Takhle přede svědky, to není moc dobrý. Samozřejmě nikomu. Nikomu v tom chrámu vůbec není divný, že se tady teď propadla podlaha do nějaký skrytý části jejich chrámu. OK. Oh, damn it, to jako really. What do we have here? Ajajajajaj. The artifact. Pěkný. Tady je vyloženě nějaká pyramida první civilizace. To jsou ilumináti, dámy a pánové, stoprocentně. No, co pak ti to udělá, nebo neudělá? Wow, Demi, rozpadl se. Že bych nebyl hoden. I to se může stát. Ty brďo. Koukám, že tady má někdo po mši. Uniknete z Lisabonu. Wow. Kompletní zemětřesení. Hezky. No nekecej. No,
Tak zdá se, že jsme tady asi poslali Portugalsko do háje. Dobře, zkusíme to proběhnout. Povedlo se. Ola la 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 la. Nějak se to tady všecko bortí a docela brutálně. Ale máme jít pořád vpřed, dobře. A nebudem se ohlížet. No do prčic, to je ale pořádná zkáza, dámy a pánové. Právě jsme díky artefaktu vyvolali mocné zemětřesení. A jako hodně mocný. Takže by tohle byl ten moment, když se začne pochybovat o bratrstvu asasínů. Nevím, těžko říct, ale to nedává smysl, proč by. Tak jo, budeme pokračovat dál ulicí. Kam teď? Zdá se mi to, nebo si ty baráky přibližovaly? Jo. To bude asi tím, že se bortil. Shady, to zvládneš. O, doprava. Málem jsem skočil do toho ohně, to by nebylo dobrý. No, už jsme v přístavu skoro, řekl bych. No a i když nevím, nevím teda. Wow, tak to je docela dobrá mise. Taková pěkná únikovka z rozpadajícího se města. No tak, utíkej, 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 utíkej. A že by tady byla nějaká tsunami třeba? Pokud je zemětřesení, tak je logický, že přijde tsunami. A teď bude ten pohled na to město zbořený, úplně to vidím. Could God do this to them? God had nothing to do with this. Oh. Čtvrtá vzpomínka Kiri Eleison. Hodnotíme samozřejmě kladně. A pokračujeme dále. So what's the next city you want me to smite? What happened in Haiti happened in Portugal. A great earthquake. Thousands dead thanks to your damned manuscript. This cannot be. Jay, a person cannot start an earthquake. A person meddling with these precursor machines could. You saw the box, Hope. The temple was filled to bursting with that kind of power. You made me slaughter innocents. How dare you? You defend him? Achilles sent me in there like Machandal sent his man in Haiti. What the hell's going on? Stop this! The operation was delicate. Perhaps you are shifting the earth itself. Who are you to decide what city falls next? Get him out of here. Ay, ay, ay. Liam is a fool if he thinks I'll leave this be. Achilles cannot be trusted. He must never find another precursor temple. I don't care that he's mentor, or that his family is dead. There's no excuse for this level of madness.
té větě, která tam byla anglicky, v podstatě říkal tomu Achillovi, že kdo mu dává právo rozhodovat o tom, které město padne a které ne. Jako pokud tam bylo nějaký ústředí templářů a on v podstatě ty chrámy používal k tomu, aby tam vyvolal zemětřesení a to město totálně zlikvidoval. Každopádně máme infiltrovat Davenportovu usedlost, takže přece jenom je to tady tenhle ten moment, kdy Shay, Patrick Cormac. Only one thing to do. Jo, a budou tady určitě asasíni čekat. A nemáme nějaký vedlejšáček, jako zůstaňte nepozorovaní a takhle. Ne, prostě to máme infiltrovat. Takže evidentně tohle je to, po čem pátráme. Nebo vysvětluje to ten moment, kdy... Oh. Jsou tu asasíni. A hvízdají tady na nás. Dobře. K čemu nám tohle bude, když to rozsvítíme? Wow. Damn it. Máme jít nahoru? Tohle už aktivovat nejde. Každopádně... Počkat. Tady bylo něco červeného. Máme najít rukopis. Tady asi nebude. Nebo jo? There's no turning back now. Oh yeah. I had such hopes for you, Shay. Achilles. I have to do this. And what is it you're doing exactly? Stealing from your brothers? Betraying me? Someone must make amends. Make amends? You have no idea what you're doing. The future of the whole continent, maybe the whole world, is tied up in that manuscript. Perhaps. But we don't have the right to decide that future. The right? We have the responsibility! We are responsible for killing innocents and destroying cities. This mad grab for power. It ends now. I will not let you destroy everything we have built! Oh. Ah, už to začíná. Teď po mně půjdou určitě asasíni. Assassins! Stop him! Stop Shay! Oh. A Chevalier gone mad! He'll destroy the manor! Do not take any damage, do not kill anyone. Nemáme získat žádnou damage. Nebo prostě utržit nějaké poškození a nikoho nesmím zabít. Tak jo. To nevím, jak to mám udělat. Prostě to jen proběhnu. To je jednoduchý. Ohohohoho, dobře. Tak fajn, desynchronizace, zdá se, že... Tohleto mi moc nepřeje. Get out of here!
Chevalier is using mortars to stop Sane. Oh, tohle nebylo dobrý. No, ono by bylo dobrý, kdyby ty hmoříře... Oh. Kdyby ty hmoříře zabili. Počka, hodíme si teda... Jo, oni, aha. Tak já nevím teď. Nebo mám jít tamhle vpravo spíš. Tak, no prostě to proběhnem, prdím na to. Budu to muset risknout. Tak jo. Oh la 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 la. You won't hinder our plan. Teď nevím, jestli... Teď nevím, jestli mi pomáhá, nebo... Jo, pomáhaj mi. Pomáhaj mi, no. Ale tak jako... No, tak teda dobrá. Ou, sakru, tohle nebylo dobrý. Co mám teď dělat? Teď oni tady furt čumí jenom. Jako, oni mě nezabijou, ale... Nebo nezabijou, jak to mám říct. No nic, a k sakru, je tady střelec. Au, no dobře. Jak jsem mohl? No, úplně jednoduše. Wow. Tak tohle by byla hodně těžká mise, kdyby jsme měli... Kdyby jsme neměli utržit žádný zranění, to by bylo hodně stealth a hodně nadlouho. Tohle mě zranění jako neto, tam šlo hlavně o toho puškaře, no. That's enough. Give back the manuscript, Shay. I'm sure Achilles. I cannot. I will not let this happen again. All those souls lost. One more hardly matters. Shay. Dobrý máme, že jsme aspoň nikoho nezabili. Takže jediný plus. Takže tady se to zvrhlo, dámy a pánové. What is this? A glitch in the memories. There seems to be more data. Nějaká chyba ve vzpomínkách. Can't pull you out of the chair right now. You'll just have to see this through. This is bizarre. These memories seem to take place some 20 years after the one we just saw. Are you certain? Positive. This means... Vzpomínky, které ukazují 20 let do budoucnosti, takže přežil. Keep going. The data is fragmented. This memory is incomplete. Let me see what I can do. Listen up. We need to find out what Shay's up to. This memory's gonna look a little rough. But I'm like 90% sure sequencing this memory won't kill you. No to mě teda potěšilo, že 90% šance, že mě to nezabije. Ale stále tam těch 10% a to je docela dost. All right, now, we don't know where she is or what he's doing now.
So keep your eyes and ears open. I want to know the reason Shay came to this place. You heard the man. Let's move. Najděte kriminálníky, dobře, takže absolutně nevíme, kde se nacházíme, alespoň tak nám to bylo řečeno, a ani nevíme, jaký je úkol tady Šeje, co vůbec teďka má dělat. No, ale už má trošku jinačí hadry, a je pravda, že by to mohlo být trošku víc do templářska, ale nevím, jako ono najít kriminálníky, to je široký pojem. Tady se nám to fragmentuje přímo před nosem teprv. Horlý pohled máme stále, kudličky máme, jiný zbraně ne, takže Hidden Blade, nic jinýho. Jo, kriminálníci budou někde... tady. A nebo budou tady v uličce. Jo. Et alors, vous l'avez trouvé? Ouais, Benjamin Franklin est à Notre-Dame. Benjamin Franklin, si on se mange, on devrait le rattraper. Arrêtez de vous branler. Allons-y. Benjamin Franklin. That's who Shay is after. Franklin traveled to England and France, and that guy said Notre-Dame. Dobře, tyhle ofičáky máme sejmout. Eliminate the threat. Protect Franklin. Tak jo, prvního opičáka máme. Teď musíme najít ty zbylý dva. Zkusíme to vzít tady s kratkou. Dobře, ten je tak jasný. A doufám, že ta značka neznamená, že je tam ten Benjamin Franklin. To bychom v tom případě prohráli. No tak, Šeji, spadni dolů, jsem ho mohl mít do prčic. A teď on zrychlí, protože to skript, ne? Il est là, attrapez-le! Help! Somebody help! Il ne nous échappera pas cette fois! Že by další tři, co ho pronásledujou? Shit! What happened? That's all the data we have. We can't explore this memory further. For now. Shay couldn't have died, then appeared in France 20 years later. We're missing something. Shay's memories are scattered in chunks throughout the cloud. The servers are messed up from the virus, so we can't access all of Shay's life at once. Jo, že takže virus zapříčinuje, že nemáme v podstatě sekvence v jedné linii. A... ale Benjamin Franklin byl spíš na straně asasínů, takže že by se Shay nakonec potom těm asasínům i vrátil. Kdo ví. No, je to ještě takový zapeklitější. Každopádně virus nám teďka blokuje v tom, aby jsme poskládali vzpomínku, jakoby, aby ta vzpomínka byla jakoby pěkně ucelená, když to řeknu takhle. A samozřejmě jdeme hackovat. Jo, umisťujeme značku vlastně pravým. Teď je ještě otázka, kam nám dali přístup. Burr kind of likes it when people are on time, this is a restricted area. Restricted area, no, tam fakt ještě nemám teda, popravdě, žádný přístup, ale tady máme zelenou tečku. Tak co pak to tady je? But he is unlike the ones you have used for your entertainment products in the past. I believe Shay may be the most important assassin who ever lived. Your research will help me achieve something I have wanted for a very long time. Nemáš rozdílný oči? Shay's story may have something to offer you as well. Jsem si říkal, jestli to není prorok zase, nebo... ale není. To get to the next chunk of Shay's memories? Excellent. I'm gonna need the numbskull back if we're gonna proceed. Your next task is clear. But please reflect on what we have discussed. Jo, takže nám tu v podstatě říkali něco ve smyslu, že... Hey, I'm by the elevator, get over
Tyhle, ta musí furt kecat, ta hubu. Hubu nezavře prostě. Jo, že Shay je v podstatě jeden z nejdůležitějších asasinů vůbec, který ho vůbec kdy zkoumali, protože... Wow. Evidentně tam došlo k hodně zvratům. Přešel teda na tu asi templářskou stranu. Nicméně tady víme o jediným templáři, Williamu Johnsonovi. Tady jsou tři, který jsme mezi tím stihli sejmout. Nicméně tady je hromádka asasínů, ale Chezier, boom. Je tady zabodnutá kůdla. Tak jo, máme se teď dostat do výtahu. Fajn. Evidentně ještě hackovat teď nebudem. I got tired of waiting for Melanie's stupid repair crew, so I got this piece of shit working well enough to get you to the lobby and back. I'll get your animus prepped while you're downstairs. I've added the location to the next server on your map. Get going. No, to jsou v podstatě nějaký keci, který člověka v podstatě nějak ani nezajímají. Příběh nějak nedoplňují. Jo. Aj, sakryš. Našel jsem tablet. Nevadí. Každopádně máme prověrku prvního stupně, nebo level 1. Once you restore the servers, I'll load the next set of Shay's memories to your animus. No a jakmile zase nahodíme servery, tak se budeme moct vrátit zpátky do animu, OK. Takže prověrka level 1. Juchu, jdeme na to. Tak jo, paměťové jádro. Máme tady 4 kruhy a 4 výseče, tak to by nemělo být tak těžký. To mě přijde až moc jednoduchý. Čekal bych nějakou zapeklitější část. Nějaká nahrávka boje. Lola, tam ta Far Cry 3, vidíte to tam na stole? Vidíte to? Great job, Novskull. Data we have is pretty raw, but it's enough to move forward. Get back up here, double time. No, Far Cry 3 budu točit, co nevidět. You are making excellent progress. I'm eager to see what Shay will show us next. Level 1 clearance will also let you into some of the other parts of the building as well, if you need to stretch your legs in between animus sessions. Jo, takže jsou docela spokojení s pokrokem, který v podstatě děláme. A my tady trošku hackneme kompy nějaký. Tohle už začíná být docela zajímavý. Červená reflektuje, splitter a transparent prochází jenom skrz, dobře. Takže my bychom víceméně mohli... odrazit paprsek zpět. Tak, čekat, co tohle dělá? To jsou ty dvě vrchní. Aha, takže jinak. Zkusím dát tenhle sem. Teď potřebuji otočit s tímhle. A nakonec... jenom s tímhle? Ne. Tady mi nesedí jedno, protože... řekněme teďka do dvou. Tohle bychom taky měli. A teď už jenom splitter. A to je blbý. A mám teď ale všecko nastavený, aby to... tohle by mohlo být i ono.
Jo, tohle bude zapeklitější, než jsem si myslel. Jo, aha, pozor, ono to dokáže odrazit a zase zpátky do splitrů. Jo, takhle, takže já si myslím, že takhle to bude asi v pořádku, nicméně budu muset najít, řekněme, správnou kombinaci tady těch. Ne, to nechám. A nebo s tím jednoduše jenom posunu do té doby. Nech to. Dokud se mi nepodaří najít správnou kombinaci. Jo, to je ono. Do you care to explain what happened in Paris? Ne, celkem mě to nezajímá. Tak, hackneme ještě tady tenhle komp. Tak, tady máme jenom transparent. Fajn, wow, sakra, ale ty kruhy jsou teda pořádně zamotaný. A je to. Ani to nebolelo. Like Haytham Kenway, Daniel Cross came from an assassin bloodline, as the Orlov family had at least two generations who served the Brotherhood. Daniel Cross's history of drug addiction and animus-induced psychosis should not take away from his many accomplishments for the Templar cause. Under the influence of Warren Vidic, he was planted into the Brotherhood and earned their trust, eventually meeting their reclusive mentor. Then his subliminal programming activated, and he killed the mentor, triggering the first great purge of the modern age. Al-Mualim. Arras. Vali Sel Tradat. Baptiste. Duncan Walpole. Haytham Kenway. Lucy Stillman. Daniel Cross. These are but a few prominent examples of something I've always felt. That there will always be assassins who are willing to abandon their cause. Tady už ho skoro měl. A tam něco zasáhlo. Yet there is no one who embodies this idea better than Shay Cormac. And I want the assassins to confront this painful reality. Tak jo. Takže jsme se zase něco dozvěděli, mrkneme jenom do tabletu, jestli třeba náhodou tady ještě nejsou nějaký PCčka. Koukám, že dvě jsou tamhle vpravo a tady se nám nakonec valí ještě nějaký PDAčko. Tak ho zeberem. To jsou v podstatě nějaký texty zaměstnanců, takže tady nejsou lístečky, ale... Hledáme tyhle ty PDAčka, no, nebo tablety. To je asi celkem šumák. A ty se prostě válej po zemi. No počkat, ale to PC je kde? Tak to bude tady dole. Aha, ale tady potřebujeme prověrku 3 a tam se teď rozhodně nedostanu. Tak jo. To znamená, že je konečná. Ještě se mrknu, jestli tady náhodou není nějakej tablet dobře schovaný na zemi. No? Now? No. Shit. Why isn't this working? Se máme taky přístup, dobrá. But have you tried it though? No, the story's tady se nic nenachází. Tady asi taky ne. To je škoda, tady něco mohlo být skrytýho. Vůbec by to nevadilo. PvP deathmatch? Tamhle se nám válí něco pěkně. Za tým schovaný. Tak jo, berem.
No a myslím, že na čase vrátit se do animu. Evidentně tady už nám nic... Tady už nic nezískáme. Víc už z toho tady prostě nevytřískám. Prověrka jedna, ale je tu error, to je zajímavý. Já jsem si myslel, že budu mít přístup do těchto sekcí už. Kdyby tam byla dvojka, tak neřeknu, ale je tam jednička a já už mám prověrku číslo jedna. Tak jo, valíme zpátky do druhého patra. No, tohle PCčko už teda jede. Fajn. No a co tady? Když už tady je ta prověrka, no a tady je bohužel dvojka a trojka. To nemám. Takže zatím fakt jako smolík. A... Wow, výborně. You know what authorized personnel only means, don't you? No jo, je mi to jasný, pouze autorizované osoby se zde můžou pohybovat, blá blá blá. Blá blá blá, tenhle mě připadá jako děsný templář. No, taky vlastně templář je, že jo. Tak. Co tady to? Heleme se, rovnou je tady jedna na záchodcích. Já jsem to říkal, že bychom nějakou tam mohli takhle najít. Tady se taky někomu válí na stole. Dobře. Stop crafting oculi, it's like a disease. Tamhle je tři. A heleme se, tady máme přístup. A tady jsme, myslím, už pirátili, jestli se nepletu. No tohle byla ta první serverovna a tady v podstatě už nic není, nebo nemělo by být. No nic, jdeme zpátky do animu, ono nám to tam hodí nějakou misi. Jo, začátek další vzpomínky, alespoň doufám. Však kde je vůbec náš ten? Tady. Tady je náš terminál. Ono, když se takhle porozhlídnu po těch stolech, těch kolegů, tak je dost možný, že tady můžu najít něco, ale třeba jindy. Jdeme zpátky. No výborně, už jsme konečně navázali tam, kde jsme skončili. Cormac leží. Na zemi někdo ho ohledává. Asi hledají ten deník zase. Berou mi tělo. Někam nás odnášejí. To nemůže být pohřeb, že jo? Jsme živí. If I said that was the craziest shit I'd ever seen, would that be the most obvious statement ever? Shay has been through a severely traumatic experience. Okay. Second most obvious statement ever. Continue exploring his memories. The best is yet to come. Takže evidentně mohl být v nějakém hlubokém bezvědomí, co já vím. New York, červen 1756, třetí sekvence. Paráda. Takže nás asi někdo dal dohromady. A možná to byli templáři, kdo ví. Ohohoho. No seš pěkně zřízený. Good to see you're feeling better. Thank you. Mr. Finnegan, was it? Sweet Mother Mary. Have we taken in the village idiot? Barry! Remember, Shay? I'm Cassidy, and this is... Barry! You've been ill for weeks. I hate to have been a burden. See?
He's a civilized fella. Aye, for a clumsy deckhand. Probably fell off his ship half drunk. Barry! He's right. What do y'all want? Oh. What's going on? Sakra, buď asasíni, anebo templáři. Takže zdá se, že mě vystopovali. Prozkoumejte hluk, no tak to nemusím ani zkoumat, to je víc než jasný. Já jsem si říkal. Shut up, woman. Leave her alone. Damn it, what the fuck? Now what are you going on about? Stay out of this, you fool! Well, I was going to, but... Now you've made things personal. You tak jo, máme jenom zbít. No na to, že se nemohl skoro hejbat, tak tady knockoutuje dva díky. And don't come back! Thank you, Shay. In my younger days, I could have taken them one-handed. Why were these men bothering you? Ah, the usual. They feel they're owed money because they're not Harman citizens. Mark me words, those gangs are going to be the downfall of this city. Wait here, I have something for you. Moji zbroj, ne? Won't do you any good walking around Starkers. Here, try these on. They were our sons. Oh, templářský, ne? I suppose if you're looking for trouble, you'll be needing these. Thank you. No nebo to jsou nastrčení templáři. To jsou mi věci. Don't you look a right gentleman? Yes. Did I have a book with me? Just those peculiar weapons. Thank you both. If you'll excuse me. And the manuscript is at the bottom of the Atlantic. To nevím. Wow, už máme teda templářskou pěknou zbroj. No kabátek je to opravdu slušivý. Nenech se zastavit kouřem? No, tak to nevím. Máme ho chytit, nemáme ho zastřelit. Vybral si špatnou stranu. A mám ho. Je tam. What have you and your friends got against the Finnegans? I got no gripe. My boss sent me over. And where's he set up? You can't miss it. There's always black smoke rising from the courtyard of that building. Ah, tamhle. Take over the gang headquarters. Máme se dostat na území gangu, dobře. Tamhle něco svítí. Že to bude fragment, dámy a pánové, že to bude fragment. No na to, že před chvilkou byl těžce zraněný a teďka tady skáče jak kamzík po střechách, tak teda to je hodně zajímavý. Jo, ale tohle jsou podle mě takový ty drobný úkoly, který jsem ještě neměl zpřístupněný do té doby. Když jsem se stal asi templářem, no tak já ještě vyloženě nejsou templář, že jo? A výborně, zase tu máme čtvrti, koukám. Zelené, všechno zelené. Ale máme tady obtížnost lehká, střední, těžká. Tady jsme v lehký. Takže v New Yorku se teď asi budeme pohybovat nějakou chviličku. Každopádně... Naším prvním cílem bude právě tady zmíněná pevnost těhle těch gengy.
Jo, takže tohle bude něco na způsob Assassin's Creed 3, řekl bych. Možná Revelationu. Ne, trojky, pardon, to bude Revelation či Brotherhood, kde jsme v podstatě Revelation, určitě Revelation, tam jsme měli, tam jsme byli, teď nevím, v té turecké oblasti a byly tam též tyhle ty věže a museli jsme zabíjet ty kapitány, přesně, v takovýchhle podobných, řekněme, malých kempech. A pak jsme museli samozřejmě zapálit signální věž, takže tohle je úplně to samé. Každopádně nebudu to načínat, nechám to asi na příští díl, protože si myslím, že tady bude asi hodně bojů. Nebo alespoň nějaký ten stealth. A nevím, jak nadlouho to bude. Tak jo, dámy a pánové, pro dnešní díl to bude všecko, pokud se vám líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře bude playlist na tuhle sérii, vlevo playlisty na předešlé dvě asasínské série a v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Rogue se budu těšit. Čau.